Máme opět nádherné počasí do krásně zeleného podnebí v zeleném armoru, kterým navíc oplývá svítícíma očima. Zdravím vás u dalšího dílu z naší monster série Fallout 4. A jak tedy vidíte, mám na sobě opět power armor. Plánuji ho nějakým způsobem teďka více využívat. A jsme tedy u Sunbostone's Military Checkpoint, kde jsme v minulém díle našli právě tento power armor a chceme jít do minitmeňáckého místa na... chceme dobít vlastně ten castle. Tak, se trošku minu. Každopádně já bych tady odsaď rád dal do prčic tu značku. Ale absolutně nevím jak. Takže na to asi kašlu. Zhasnu si světlo. Nasměruju se přesně na opačnou stranu. A můžeme tedy jít tudy. Takže schválně úmyslně nechávám, že nechci jít. Tam nám něco svítí. Schválně nechci jít přímo tam. Chci se nejdřív podívat tady na různé věci. Co tady najdeme, jako tady například fúzní jádro. A osobně vám tedy můžu opravdu říct, že... se mi ani v nejmenším nelíbí ta abilita s vyhazováním těch fúzních jader. Protože když úplně fullové fúzní jádro vyhodíte a naplno exploduje, tak zrovna není to nejlepší věc, kterou bych já považoval za top extra. Kočička! Co máme tady? Bohužel žádným způsobem to už nejde dát zpátky, takže si ho budu muset hlídat. A hlídat si hlavně počet těch granátů. Protože jinak prostě si třeba i v rozhodujícím okamžiku si odpálím vlastní říť. A budu plýtvat akorát ty. Ježíš, tak kde to zase je? No. Výborně, aspoň nějakej adhesiv, tady máme medvídka, spoustu flašek s pivem, nebo spíš od piva, kočka si tady sedí, venku zuří nukleární bouře. To si pak přečtu, jak milé budeme mít, sorry kočka, zebral jsem ti pítko, ale to ty nějak určitě zvládneš. Detekovaný jsem od čeho? No, bouře nám přišla. A kde kdo je? Kde jste, pánové a dámy? Jo, raidři. A raidři můžeme kašlat, tady jsme jim to trošku preoutovali. Asi to vezmeme zkratkou, ne? Tohle je všechno čistě raiderovská vesnička. Tak, jsme to vzali trošku nižším způsobem. To si každopádně ale objevíme a pořešíme potom. Nyní máme na plánu se dostat k Prestonovi. Po cestě, pokud něco objevíme, OK, dobré, může být.
Ale chceme primárně se dostat tady k Prestonovi Garvimu a jít dobít ten castle, protože, nebo tu jejich centrální místo, to je jejich centrální místo, protože opravdu, co si budeme povídat, už chceme s tím trošku pohnout, protože přece jen ty minitmeňácké úkoly, co tady máme, tak to je převážně opravdu na jedno brdo, takže já si nemyslím, že by to bylo něco, co bychom extra mohli využít. Tady jsou mrtví scavengeri. Tady bychom se dostali ještě k druhé straně, nevadí, vezmeme to tady po okraji. No, jak vidíte, tato část byla zaplavená. A hlavně, mám nějaký granáty teda? Jenom abych věděl. Jo, mám. Tak, dva granáty zbývají. Jo. A ještě jsem tedy nezjistil, jakým způsobem přes vod házet granáty. Buď to nějak zjistím, nebo to prostě nebudu řešit. Snažil jsem se všelijak. Zkoušel jsem to i bez zbraní. Možná je na to jiný tlačítko, takže... Jako... Settings... Controls... No, dopředu, dozadu, attack, aimbot, bash... Granát. Mouse 3. Jump, sprint, what, mouse 4, ano. Run. Jo, a jak vidíte, nikde tady absolutně nevidím, že by nějakým způsobem mohlo být nastaveno, že chceme jít, že chceme prostě si dát granát přes voc. Jo, dáme takhle voc. Normálně si dáme voc, ale prostě nepovedlo se mě zjistit, jakým stylem to je, i když ten perk mám, mám to tady. Oj! Tak, a já bych docela rád... Já bych nějakým způsobem rád dal granát vocem, ale prostě nepřišel jsem na to, jak se to dělá. Takže, buď to nějakým způsobem zjistím, a nebo prostě to nepůjde. No, on má na sobě nalepené předválečné peníze. Přebijem, seberem si vajíčka, ať máme na koláčky. A... O, to je obyčejný Mirelurk zase. Takže nic extra. Nechte mě. Jeden, druhý, třetí. Ty stačí jenom zašlápnout, to je prostě mláďata, který nic nevydrží, takže o nich takhle plesknete a máte mají po srandě. Dobré. Tohle jsou nějaké trosky, zase bůh ví čeho. To určitě nechci před supermutantama vylízat. Ale nepřepokládám, že by zrovna tohleto byli nějací přátelští supermutanti. Jo, supermutant, supermutant.
Dobře, supermutant to dostane do palice a druhý supermutant to nikam nedostane, jenom to potvrdíme. No, ta Pretun Quest. Fakt nevím. Nevím. Jeden supermutant je dole. Tak, teď si dáme každopádně, ale to, co už jsem chtěl delší dobu. A samozřejmě zase jsem to na to zapomínal. Square Stew. A pak tady máme. Můžeme jít toto. A to je nám k ničemu. Kde máme to, co dám, můžu dýchat pod vodou? Ne. Dimmy Cherezist určitě taky si dáme. Dáme si tady ty Yaogai Ripsy a maximální HPčka a tady bylo ještě něco maximální HPčka, ne? Jestli se nepletu. Jo, to je jenom Psychojet. To mě nějak extra nezajímá. Jo, takže to asi nemám. Nevadí. Takže... pojďte. Jo, jo, mávej si tam hnátou. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. No, výborně. Vyřízení. Tak, minus supermutanti. Já jenom doufám, že tady nikde nebudou ty jejich pitlíky. Abychom zase z toho neměli... Ne, vypadá to, že ne, že tohle bylo, jo, tohle bylo hnízdo raiderů. A prostě supermutanti tady procházeli a... provedli deraiderizaci. Ratchet Meat, nějaký žvanec, nějaký svinčík tady je, spousta aut. Nic konkrétního, co by nás nějak ultra extra zajímalo. Já bych se jenom rád pojel na mapu. Jo, už se nějakým způsobem blížíme. Takže já bych to možná vzal. Hele, racek. Jo, tak z nich taky asi nic nebude, to můžete tady zabíjet ptáky, jak chcete. A do prčic! To jsem se nepodíval. Máme 27, tady těch... No a sakra, jako, zbraně. Deliver, máme 13 nábojů. No, tak to jsem posral. No jak při nejhorším tady máme ještě další, no, tady tu Assault Rifle můžu používat, ale... to se mi teda zrovna nepovedlo. Tohle vypadá, že byl asi ten castle už. Takže, já se pám, jestli už tady máme... Jo, tak máme tam normálně místo, takže... Tam nějakým způsobem se dotřepem. Uvidíme, jsem tady hidden, detected. Zatím nic, co by červenalo. Softshell Miller Urk. Jo. To je všechno? To je všechno, co tady je. Jenom pár. Tak. Trošku lepší zaměřování, to už dorazí pes. Tady není potřeba na to plýtvat. Ty plazma kartriče. A budu si je muset zase dobrat. Protože opravdu ty plazmatické, ta plazmová puška je zatím jedna z nejlepších, co se mi nejvíc líbí. Protože já už bych docela rád i našel tu vylepšenou, jenže prostě bohužel není. Zatím k dispozici, ty legendární věci záleží opravdu jenom na, čistě na tom. Nice. Jak se vám zrovna to
náhodně spawne. Jak říkám, vy můžete jít po legendárním protivníkovi, on vás zabije a pokud si to těsně předtím neuložíte, tak prostě než se tam dotřepete, tak ten spawn je prostě v háji. Jo, takže s tím nic moc nenaděláte, prostě buď ho najdete a dostanete, nebo máte smůlu. Tak, co najdeme tady? Mrtvého gunnera. Dobře. Nechci do toho, do hlavy. Ano. A. Critical strike. Co je? Proč mě to vykoplo? Co to bylo jako? To je jako výborný, jako já vylezu během boje, mě to vyrazí z Power Armor? Už zas? Dobrý, tak bež. Šup. Pojď! Tu máš! Ještě jedno! Tu máš další! No, výborně. No, tak tady máte možnost, že můžete i ubešovat Mirelurka. Dobré, já teda už rovnou si ekvipnu tu assault riflu, protože fakt jako máme těch věcí velmi málo. Co už. Stane se. Nevybavil jsem se. Ano, můžete si říkat, že jsem blbec. Například. A Squirrelsťů to jsme měli, tak si schroustáme pár tady těch Squirrelsticků. Pse, ty se prober a pojď se mnou, výborně, děkuji. Tak, já jsem se ještě chtěl každopádně ale podívat nahoru, doufám, že se mě zase, že už mám delší dobu vchodu ten mikrofon, tak doufám, že mě nebude praskat. Když tak bych tu danou část prostě zeslabil, co už, s tím asi nic moc nenaděláme. Ono to udělá vždycky jenom chvilku a pak to přestane, takže kdyby náhodou, tak se dopředu omlouvám. Tady do tohohle máme nábojů víc než dost. Jak vidíte dole, mám 41 fúzních jader, což opravdu nespotřebuju do konce hry. A tudy. Tak, máme vyčistit. A máme vyčistit tady ten The Castle, jo, našli jsme ho. Výborně. Pojď. Můžeme využít toto aspoň. Rovnou ultujem, pojď. Pojď. Mám tady pro tebe pár věcí, které se ti budou jistě líbit. Neschovávej se. Co pak? Neumíš? Nejde ti to? Ne? Fakt ne? Co tam tak stojíš? A kurník, tak mohl bys to přebít? Chápe? Děkuji. Děkuji. Tak, zblízka dvě rany, APčkové. Výborně, šup. Výborný. Další. Tam už nám taky někdo střílí. Jo, vypadá to, že Minutemeni už se taky pustili do boje. To mám pomáhat, pánové! Jo. Kde jste někdo další? Šup! To musíte rozštěkat. Šup! Umáte to, já si tady s dovolením zatím vezmu vajíčka.
další věci. Ještě někdo tady? Nebo tady se řešíme jenom ty mrňásky? Jo, řešíš se tam mrňousci, pojď. Ježíš. Neumíte sundat jedno mrňavýho švabíka, teď na to stačí obyčejná pistolka, jako. No, výborný. Damn. Looks like they've been nesting. We're gonna have to take out these eggs, or they'll be back before we know it. Lurks like to hold up inside old buildings, so the walls are probably full of them. Sure looks that way. Here's how we're gonna play this. You hold here in the courtyard and take care of any eggs you find. The general and I will clear the walls. Yes, sir. Let's do this, general. Hej! To jsou moje zkušáky. Co kdybyste to zkusili třeba místo toho, abyste do toho zbytečně úplně stříleli těma pitomejma laserovýma puškama, mušketama, tady těma kravinama, který jste si oblíbili. Tak co kdybyste třeba ty zvejce sezbírali, nebo to rozšlápli? No, tady jsou další hnízda. Tak, že já si tady s dovolením vezmu, co můžu. Všechny vejce, které jdou. Tady si vylutuju žvanec. O, tady nám jeden minutman umřel, nevadí, jeho smrt poslouží lepším účelům, například já si vezmu jeho věci a prodám je. To jsou, myslím, značně kvalitní účely. Tak, já si každopádně rožnu, abych něco viděl, nazdar, presné. Tebe to nějak baví střílet do tady tohohle místečka. Teď je to prázdný, co tam chceš jako? Celkem pěkné světlo. Tak, tady je očividně spousta vajíček. Ty se nám hodí. Tady máme dokonce už postavený obchod. Ježíš Maria, my tady budeme mít hnízdo? No asi jo. Jak to tak vypadá? Očekával jsem to trošku zajímavější teda, zasneme zase. What the hell was that? Tak, rozstřílený. Ty mláďata, už mě to štve. Co? Děláte si srandu? Millerůčí královna? Jako pánové... co to kur... Já chci svůj raketomet! Ne! Nechci dostat! No počkat, ale to, na tohle to nejsou teda zrovna vybavený. Nevadí. Plazmová mina, myslím si... Nazdar! Tady máš ještě. Doháje s celou královnou. Tak člověk se tady vrací, že si půjde na královnu. A co tady nemáme? Alfa párače. Do psí boudy! Ty vole, nech mě! Nech mě ty! Pš.
Serostra! Ještěrko, nebo co seš to zač? Kde seš? Na! Jo? Dobře. Sice teda jsem na pokraji cípnutí, ale jedna zátková mina z něj udělá šrot. Jak vidíte, já jsem se teda portnul zpátky, poněvadž jsem umřel a poslední save jsem měl někde tady v říti. Tak jsem se portl zpět a vzal jsem si tedy tady tuhle tu útočnou pušku, že to je momentálně asi jediné, co mám nějaké slušné. Já jsem byl bez intenzivu, mohl vzít tu radiační brokovnici. Ježišmarja, máme příhodné ještě počasí opět. Další radioaktivní bouře. Naprosto výborné, já to tady proběhnu. Na to budu kašlat. No, ano. Víš ty co? Jsou mláďata, takže ty jenom rozbešujem. Tak, pes si také hryznul. Tak já si tady zase poberu nějaký vajíčka. Tohle bude vajíčková epizoda. To prostě samá vejce. Teďka budu tady drtit to ukládání rychle. Tady máme po boku nějaký ostrov. Takže já se chci dostat opravdu tam. Tady jak... Nazdar. No, výborně. Takže ještě rad šváby. Další srajdy, výborný. To je fakt jako... Tahle ta epizoda zase začíná být naprosto přívětivá, milá, míru milovná, bez jakýchkoliv problémů. Zase něco vybral. Tak jo, jsme ve vodě. Tentokrát ale zvolíme přístup z druhé strany. Já předpokládám, že by tam teoreticky mohl být nějaký rozhovor. Uvidíme. Čili já to vezmu... Kudy? Vezmu to tudy. Jop. Tou hlavní přístupovou cestou. Tyvo, tady je to fakt totální... Jožinovský ráj. Jako... Nevím, jak se jmenuje ten zpěvák, co měl tu Chunder Country Show, ale ten by tady úplně jásal, protože Jožin z Bážin močálem se plíží, všichni, na všechny se vrhá a všichni krásně kníží. Pojď. Tak, ale jestli se nepletu, tak... Nám. Wow. Je někdo někde? Pojď! Pojď sem ty! Hajzle jeden mrňavej! Kde jste kdo?
Tady! Žer! Neházejte po mně sakra ty molotovi. Pojďte další. Ještě někdo? Tak, já si pozbírám. Looks like they've been nesting. We're gonna have to take out these eggs or they'll be back before we know it. Lurks like to hold up inside old buildings, so the walls are probably full of them. Sure looks that way. Here's how we're gonna play this. You hold here in the hell yeah. Jo, další. Courtyard and take care of any eggs you find. Časák. General and I will clear the walls. Yes, sir. Let's do this, General. Tak, vzít všechny. Ježíš, tady je. Se, ty seš na speedu? Můžete přestat ničit ty vajíčka, já bych si velice rád vzal! Nechte mi vejce, já vám nechám tady ty mrňavý rudry, poberu si tady radši ty, pozabíjejte si to, já si to pak za kamerou všechno vylutuju, není problém, ale nechte mi nějaký vejce, děkuji. Ježíš, vy jste fakt uchylní, ale na ty molotovy jako ne. Bože, to je zase dobývání questu, já jsem čekal, že tady budou nějací hajzláti a ne to. Ne tady nějaký, no misil, já jsem si měl vzít raketomet. Jo, výborně, super, tak, děkuji. Pak prostě bude čas, já chci vajíčka, dnešní je všechny zničí, já chci. Dobrý, vy si to tady zatím vyčistěte, já si tady s dovolením udělám jednu věc, kterou jsem měl udělat už předtím, krom toho, že si to opět rychle uložím. Tohle to si vyberu a tady nachystám. What just happened? Pár. To si děláš stranu, že ty jsi přišel z opačné strany. Na, žer. Pojď. Šápni na to. Pryč. Ne. Kde seš? Tady! Pojď za mnou! Tady jsem! Holka, mě si všímej! Tady jsou! Pojď si, pojď pěkně ke mně! Pojď, pojď! Výborný! Pojď! Ta ludra po mně fluše. Pojď, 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 pojď. Tu máš, do ty tvý hnusný držky. No. Jako, co tohle zase je?
we'd better take care of business first, General. Make every shot count. Tomáš. Pojď. Moja pečka ještě mám, pojď, teď to dám. Teď to bude. Jo! All right. Good work, people. But we aren't done yet. The general and I are gonna have a look at the radio to see what shape it's in. The rest of you, clear out any remaining Meyer lurks or eggs you find. Tak, tohle byla zase... Tohle byla zase epizoda, že by z toho člověk zaplakal. Tak, máme zničit všechny ještě vajíčka, které najdeme. Já si je tady samozřejmě poberu. Tohle. Já bych si tady vejce rád pobral všechny vejce. Protože... Milé určích vajec není nikdy dost. Červí, kde najdeme zase nějaké další místo, které by jich bylo plné. No, tak. No, výborný. A máme tady tedy zónu hlavní, kterou můžeme použít. Tady máme gigantickou Milé určí královnu. Já si to tady teda aktivuju, ať to máme z krku. Jo, my musíme udělat klasiku, nějaký ten generátor, dáme sem ten médium, dáme ho hnedka vedle seb toho. Tak, výborný. Once I power this up, we'll be ready to broadcast. No moment, a kolik to potřebuje? 10? Ach jo. Šup, jedem. When I saw that thing coming out of the water, I was sure we were all dead. Hey, you got it. Wow, we really did it. I've been watching the Minutemen fall to pieces for so long, I just... This is really something. Now we've got to pay off on what we've started. Bring the whole Commonwealth together and make it last this time. So, you know, back to business. But with Radio Freedom up and running, we can broadcast alerts to you anywhere, anytime. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause. Výborný. Takže máme 38. level. Já bych byl docela rád, kdyby tohleto tady chvilku mlčelo. Děkuji. Nepotřebuji fakt tady poslouchat nějakou pitomou hudbu. Takže, já si myslím, že ať je tahleta epizoda jak chce dlouhá, tak stresu a řvaní a takových dalších věcí bylo víc než dost. Jak vidíme tedy, opravdu se nám to žádným způsobem nemění. Máme tady další a další místa přeživších, která můžeme budovat, která můžeme propojovat, se kterými můžeme prostě spolupracovat, kooperovat a já nevím, co všechno ještě.
Přijde mi to trošku zbytečné, opravdu já bych tady bral třeba nějakých těch 10, dejme tomu 12 míst, ale pokud tady budeme mít každou miniaturní vesničku a to všechno spravovat čistě jenom my, dělat tady čistě jenom věci my, tak jak vidíte, máme naštěstí teda roztáhaný aspoň ty power konduktory, máme tady to zaelektrifikovaný, takže bude stačit to jenom připojit. Nebudeme s tím muset dělat nic, doufám, dalšího, většího. No, máme tady spoustu teda jídla z Mirelurku a takových dalších věcí. Kdybych si nebudoval ty Sanctuary Hills, tak bych možná aj si tu základnu hlavní udělal tady. A vzhledem k tomu, že už nějakým způsobem mám vybudovanou infrastrukturu a vůbec zázemí v těch... ...v těch Sanctuary, tak si myslím, že nebude problém. Tady, jak vidíte, máme dokonce i postavenou už věc na vodu. Budeme to muset nějakým způsobem propojit. Já tady ani neudělám úvod, aby tady na mě něco prostě neustále nevyskakovalo. No, spadl do moře asi, nebo někam zmizel, to je jedno. Takže asi tak, no nějakým způsobem s tím budeme pracovat. Nic jiného nám nezbyde, prostě máme tady zázemí, už víc než je. Víc než je potřeba, já prostě už kromě těch pár hlavních zázemí nebudu dělat nic jiného, než že prostě vybuduju tam úplně tu nejdůležitější, nejminimálnější infrastrukturu, která tam bude potřeba a nic víc, všechno ostatní nechám prostě na pokoji. Jo, ono to ani nemá smysl, podíváme se, jestli můžeme hodit někoho na supply lineu, třeba tebe. Ne, nemůžeme, komandovat tady nikoho asi nemůžeme, výborný, to je opravdu výborný. Tady máme power konduktor, s tímhle tím už si pohraju samozřejmě nějakým způsobem. Máme tady, hele, máme tady dokonce flamera, to jsem si ani nevšiml, toho jsem si mohl vzít aspoň na tu královnu, něco v tom stylu. Nicméně, já si myslím, že pro tuto epizodu je toho víc než dost, natáčel jsem několikátou epizodu za sebou. Já doufám, že jste si ji užili, pravděpodobně bude o něco kratší, pokud ne, tak nevadí, pokud ano, tak to prosím omluvte. Velice vám děkuji za veškerou, za pozornost a veškerou přízeň, kterou věnujete mému kanálu. Pokud se vám moje videa líbí, rozhodně to nezapomeňte projevit, ideálně lajkem, komentováním, nejlépe aktivním odběrem a sdílením. Pokud chcete dostávat informace o dění na mém kanále z první ruky, určitě zanechte like na mé facebookové stránce, tuto naleznete v popisu pod videem. V pravém horním rohu také naleznete odkaz na seznam videí, kde naleznete celou tuto sérii dohranou až do konce. Jak tedy říkám, z největší pravděpodobností už ani... nebudu řešit, co se týče, jo, vidíte, světla jak svíňa. Z největší pravděpodobnosti ani nebudu řešit, co se týče našich tady těchto základen. Ty asi nějak hrotit nebudu, vždycky to tady nějakým způsobem postavím, tak aby tady ti lidi přežili a tím to pro mě, tím způsobem to nějakým bude pro mě uzavřeno. Takže jo, ještě jednou díky moc. Omlouvám se, pokud trošku byl přehulený ten dřev, který jsem tam pak, když jsem sundal konečně tu královnu, když jsme ji sundali, pokud to bylo trošku přehulené, ale já si myslím, že snad ne.
Takže ještě jednou díky moc a u dalšího dílu z této nebo i jiné série se s vámi na shledání těší hordy. Hard Rock Hallelujah. Co tady ty Mirelurky či hajzláty nesnáším.